na pole. No vážně. Já už tě neviděl nejmín 100 let. No to jo. Fous je spokojenej, že tě tu má. Já vaště vnoučata zejména. No ne. Já tohle dědečku cítím jako ty. Jo, jo. Jsme příbuzní, to jsme. Máme jedny trapoty. Ach, mě chvíli si chyběl i celičkej den. Máš chuť na to, na co já? Na chleba s dobrým salámem. Oh, my God.